Nazdar bando, já jsem Steak, vítám vás u novýho unboxingu a v této krabici mám pořádnou parádu. Je tam totiž herní notebook MSI Crosshair 15, ale v edici Rainbow Six Extraction, takže se na něj teďka jdeme rovnou podívat. Kámo, tak tady už je zážitek jenom tahleta krabice. Jako chceš, aby ti notebook přišel zabalený takhle? No tak se jdem podívat, co všechno v této bedně je. Já tady mám konkrétně Tom Clancy's Rainbow Six Extraction Deluxe Edition. Tomu říkám dlouhý název. A tam není jenom samotný notebook, který má úplně nádherný design a já se strašně těším, až se na to podívám. Každopádně, tady teda máme notebook, na ten se za chviličku podíváme, ale v tuhle chvíli mě tady zaujalo třeba tohle, podložka pod myš, která vlastně k tomu notebooku patří a designově se k němu perfektně hodí. V téhle krabici nejsou jenom kabely, ale máte toho tady víc a to víc je například zde. K tomuhle notebooku totiž dostanete i tuhle tu nádhernou MSI herní myš. No a samozřejmě k tomu taky dostanete hru Tom Clancy's Rainbow Six Extraction Deluxe Edition. No, mě zajímá ten noťas, takže se na něj teďka jdeme mrknout. O, kámo, jako ten design. Ta žlutá je na něm úplně perfektní. Přemýšlím, jak se tady uklidí. Tak, jdeme si ho otevřít. Ty vole, kámo. Tak tohle to je jináčí paráda. VASD tady máte takhle zvýrazněný. Zároveň to máte takhle krásně černožlutý. No, všechny designové prvky tomu tady fakt sedějí. Ještě když si tady k tomu dáš tu myš, pohodička. Tak, my si ho teďka zapneme, mrkneme se na něj. První, co samozřejmě uvidíte, tak je display. Ten má 15,6 palce, 165 Hz a je to QHD. Baterie má 53,5 Wh a poskytne vám tak dobrou výdrž pro hry a zábavu. Zároveň má režim console mod, to znamená, že dokáže poskytnout dobrý prostředí podobný konzoli s intuitivním designem pro běžný herní bezdrátový ovladače. Navíc tam má i aplikaci MSI App Player, takže si můžete snadno přenést mobilní hry na počítač. Každopádně srdce téhleté mašiny tak je Intel Core 12. generace, konkrétně Intel Core i7 a Nvidia GeForce RTX 3060. Ohledně toho procesoru, tak ten je hybridní 14-jádrový. Těch 14 jader je rozdělených do 6 výkonných jader, který můžou mít frekvenci až 4,7 GHz a 8 efektivních jader, který můžou mít až 3,5 GHz. V kombinaci s tou herní grafikou GeForce RTX 3060 pak zvládnou každý náročný úkol. A hry na tomhle notebooku si můžete užít se vším všudy. Ta grafická karta v tomhle MSI Crosshairu tak nabízí samozřejmě ray tracing, takže si detaily jako například světla, stíny nebo třeba odrazy přímo ve hře užijete v reálném čase na úplně nový úrovni. Samotná grafika je pak 6 GB. Operační paměť v tomhle notebooku je pak 32 GB, s tím, že tam jsou sloty až pro 64 GB. A je tam taky rychlej pevný disk, který má 1 TB kapacitu paměti. Samozřejmě i tu kapacitu, pokud budete chtít, tak ji můžete rozšířit. Jelikož na tom můžete hrát libový hry, tak samozřejmě potřebujete i chlazení k notebooku a to zajišťuje Cooler Boost 5. V tomhle noťasu je 6 tepelných trubic, který odvádějí efektivně a rychle vyzářený teplo ven z těla. A samozřejmě tam jsou i dva ventilátory. K dispozici je taky špičková zvuková technologie Nahimix s prostorovým zvukem, která vás vtáhne přímo do akce. Jako design tohohle z toho notebooku za mě naprostá paráda a MSI udělalo obrovský kus práce a hodně si na tom dalo záležet. Vlastně v dnešní době jsme tady zvyklí víceméně buď to na černý nebo na stříbrný notebooky a tahle ta verze, kde je žlutý science fiction oživení, tomu opravdu dodává takový pocit výjimečnosti. Jako když s tímhle s tím někam přijdete mezi kámoše, tak věřte mi, že se seběhnou a budou na vás koukat. A i ohledně těch komponentů, nejen designově, vám budou docela hodně závidět. Já děkuju MSI, že mi zaslalo na vyzkoušení tuhle stupecku. A pokud byste se chtěli dozvědět víc informací, určitě se podívejte do popisku videa. Jako za mě osobně, pokud přemýšlíte o nějakým herním notebooku, tak tohle je opravdu hodně libová pecka. No. Vy se mějte krásně a třeba se příště uvidíme u dalšího unboxingu nějaký stylovky od MSI. Ahoj!